клела. Uhni s tou rukou. Kolik tam je rukou, jo? Tak, dobrý, můžeš. Je tam všechno, co je tady na stole. Jo. Plus ještě něco ode mě. Z kohu. Nikdy mám to na extrach. Dělej, já jsem to taky dělal. Johnny. Ještě víc. Ty vole. No, počkej, jestli budu válet, vole. Já taky. Taky, vole, pojď. No, akorálka, teď jdeš teď dělat, jsme zašli na extra, že ty. Jo, ty jsi dělal na extra. Pojď, jo. Ty vole, ten pes mi tady oxiduje furt. Oxiduje. Dělej, akorálka.